buraco dele por si, não. É. Jménem vracovské chasy jsem vás došel požádat o povolení vracovských hodů. Za celou chasu slibuju, že budou hody veselé a že vám ostudu neuděláme. A aby se vám to lépe povolovalo, tak se vám donesl okoštovatého vínka. A dobrého koláčka jsme upékli, zkuste. Vítám tě, stárku, na radnici, vítám před radnicí i našich hlasů v krásných vracovských krojích.
vítám samozřejmě všechny naše hosty a vítám všechny domácí. A musím v této chvíli poděkovat všem za to, kteří se snažili, aby Vratovské vody i za tohoto počasí byly a byly pěkné. Ale to povolení stárku, o to se musím napřed domluvit s našimi radními. Vážená Chaso, tak jsme se usnesli, že všecko funguje, všecko je v pořádku. Sem tam se nám to počasí jenom trochu zhrkne v rukách a my právě tomu počasí na potvoru to povolíme. Takže hody budou. Takže první radní, můžeš přečíst povolení. Městský úřad ve Vratcově dává tímto na vědomí mladé klasy a i starším občanům, že se můžou konat hody s věncem a káčerem. A to v sobotu dňa 19. října a v nedělu 20. října 2002. Artikula 5. Zakazuje se sprostě mluvit, plut po zemi a starým vdovcům se doporučuje neotravovat mladé děvčata, aby si nezapomněli zuby v hostičáku na kredenci. Artikula 6. Domácí si budou ledět hostů, budou jít spat husíma s tedinkama a ne, aby jim pro ostru dávali hnědku a nebo fanku. Artikula 7. Nebudou se zpívat prosté pěstničky, odrhovačky a svinárny, můžete dneska ve chvíli a nebo v kačeňáku. Artikula 8. Nesmí se zbůdat na šarzoči trůňkem, kdo bude chycený želeje víno do botu a nebo do příkopy, bude zavřený z nejškarečí babu z obce do kozího chlívka. Artikula 9. Kdo by trhal anebo ničil kroje, dostane po hubě a poleze do mrzgatí. Slovo starosta. Yeah.
Tady máte stárka, neleží, nepije žádnou vodu z járka. Radši si najdíme děvčátka mladého, budem se veselit do rána bílého. Zdravím tě, stárku. Tady tě nesu od starosty a páni radných povolení. Děkuji vám za povolení. Hromy bijou a dešť prší, leje sa. Zem sa puká, zburené sú nebesa. Otvor, Miláne, nestojím pod oknem, lebo tady až do nití premoknem. Otvor, Miláne, nestojím pod oknem, lebo tady až do nití premoknem. Muzika! Thank you.
Vidrič! Nechal jsem klobůček u děvčete, tluču, otevříte. Nechal jsem klobůček u děvčete. Nereaguju zatím. Děvče spalo, já taky spal, někdo mě klobůček z hlavěnky vzal. Děvče spalo, já taky spal, někdo mě klobůček z hlavěnky vzal. Nevzal můj stárečku, visí tam v komůrce na hřebíčku. Já jsem ho tam pověsila, abych se s klobůčkem potěšila. Já jsem ho tam pověsila, abych se s klobůčkem potěšila. Prosím tě, od tebe nepotřebuji nic radit. Pod vaším oknem šohajek zmokel jako myš. Uzňa stárečko do vašej síně, jestli smíš. Já bych tě, stárku,
do našej jasíně pustila, ale nemáme v našem domečku svítidla. Já dám dva, budeme si svítit v našem domečku do rána. Možu se i šekit. Okážete ke mně. Šikovný chlap, no to je ono! Už se to ránečko rozednívá. Už se to Yeah.
zapomenu milá, zapomenu. Zapomenu milá, zapomenu. Na jiný domeček, na jiný domeček, nebo za to ránečko rozednívá. Už za to ránečko rozednívá. Už za ten šohajek, už za ten šohajek k nám mluví. Čest vyhlásit solo pro svobodné stárečky. Prosím vás, nešlapte na paní učitelku. Ahoj. Co je? A co staží? Pojď sem! Pojď sem! Dobrý. No vidíš, Dobré. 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 Dob